Ještě než se ale ponoříme do tohoto videa, tak vám chci jenom říct, že je mi asi tak nějak jasný, že nějaký lidi tohle to moje video můžou pochopit tak, jakože tu situaci na Ukrajinu beru na lehkou váhu, mám z toho prostě jednoduše dobrý den, jo, a prostě mě nezajímá absolutně to, co se tam děje. Takže já tady rovnou takhle dopředu řeknu ne, to, co se děje na Ukrajině, mi vážně ukradený není, vůbec to neberu na lehkou váhu, jenom chci prostě se podívat na to, jak to dění na Ukrajině neprezentuje, ale jak se k tomu vyjadřuje člověk, který je původem z Ukrajiny. Doufám, že jsme si to vyjasnili a můžeme se vrhnout na video! Někteří z vás to už pravděpodobně viděli, někteří z vás na Taryho TikToky narazili, ano, podíváme se zase po dlouhé době na Taryho. A člověk by si řekl, ty vole, tak to musí být ten člověk jako fakt v hajzlu, musí být jako, ale i rozumnej, víš co, musí se v tom, musí o tom dobře třeba i informovat ty lidi, víš co, kort člověk jako je Tary, který má neskutečně velkou fanbase, furt ho sleduje docela dost lidí a hlavně ho sledujou děti, kterým by to nějakým způsobem mohl teda vysvětlit. Ale to se bohužel neděje. Takže dámy a pánové, první YouTube stories, který Taras vydal na tuto téma, moment, kdy vyšlo 25.2. To je den potom, co Rusko napadlo Ukrajinu. Vydal tohle. Šestka, sedmička, Putinová hlavička, čárka, tečka, otazník, Praha, Kyjev, Paříž, Putin patří, zamříš, kéž bys chcípl ty putinovská pětka. A to je ten důvod, proč jsem na začátku říkal, ať si nemyslíte, že tohle téma beru na lehkou váhu, nebo z toho mám dej bože prdel, jo? Já tady ho jako chápu, rozumím tomu, že v tu chvíli mohl být třeba jako nasranej nebo cokoliv, jo? A jako nedivím se úplně, že je schopnej říct jako kéž bych chcípl. Dokonce i někteří mý fanoušci mi to píšou, což už je jako takový jako Ale seš youtuber, který má docela velkou fanbase a jako jediný, co tady teďka prostě vykřikuješ jako úplně random dot mi je, že víš co, víš, jak to musí být divný pro nějaký dítě, který tě sleduje. Tady vydal nový YouTube stories, co tam bude? Putin, abych cípne asi kam. To je ten můj point, proč to jako nevysvětlíš? Sám jsi z Ukrajiny, ty seš teďka v úžasném postavení jako vysvětlit krásně tu situaci. Nepřijde mi to jako vhodný, jako pro tebe, jako ty, v jakým seš momentálně postavení. Což ale lidi, jo, jako tohle to ještě jako tak nějak chápu. Ale ty další věci, co Taras vydává, to už bohužel si troufnu říct, že tu situaci milkuje. To si myslím, že není vůbec dobrý, jo? Kort navíc člověk, jestli to teda fakt milkuje, jestli to myslí vážně, já se ti tady omlouvám, ale já nevěřím tomu, že jsi reálně tak hloupej. Prosím vás lidi, nešikanujte děti původem z Ruska nebo z Běloruska. Jsou v tom úplně nevinně, stejně jak Ukrajina. Nechte je na pokoji. Za nic nemůžou, nenadávejte jim. Děkuju moc. Jo, to samozřejmě není ten případ, o kterém jsem mluvil, ale pustil jsem to, abych jenom tady neházel jako hovna na Taryho. Tohle je samozřejmě pravda, s tímhle tím já souhlasím, tady vůbec se o ničem nemusíme jako bavit. Když přestane válčit Rusko, bude konec války. Ovšem, když přestane válčit Ukrajina, tak nebude Ukrajina. Takhle, já moc nemám rád, když se do takových situací dává nějaká smutná hudba, kámo, jako... Babička v důchodovém věku pozvala ruský vojáky k sobě domů na čaj. Do čaje přimíchala projímadlo a když ruský vojáci byli na záchodě, tak prý s nima ten záchod podpálila. Skvěle, výborně, dobrý, super dobrý. Takže Taras v podstatě v tom prvním jako YouTube stories řekl, nenadávejte ruským dětem nebo ukrajinským dětem, prostě oni za nic nemůžou, ale tady v podstatě jako teda zmíní ten fakt, že ukrajinská babička zapálila 4 vojáky a zmiňuje to vlastně tak, jakože to je to vítězství, nebo že to je jako ta drsná věc, jako kterou prostě udělat, nebo kterou udělala. Aspoň takhle to na mě působí, na někoho jiného to může působit jako jinak, ale takhle to na mě působí. Přijde mi to hrozně divný. Ti vojáci sami neví, kam jdou. Neví, do čeho jdou ti vojáci. A těch rozhovorů s těmi zajatými ruskými vojáky už je několik. V té době to asi mohlo být jako jinak, OK? Ale snad každýho jako rozumného člověka napadne, ty vole, tak ten voják taky jako tam nejde jako s tím, že chce umřít. Nebo že chce zabíjet jiný lidi, civilisty. Když ten voják jako taky poslouchá rozkazy. Dobrý voják prostě uposlechne rozkaz. Nevím, tohle z toho už mě přišla jako taková ta věc, která si myslím, že by on na ten kanál, co on prostě má, by jako měl by se víc zamyslet nad těma věcma prostě, než je vůbec dá na internet. Ahoj, já jsem Tary a jsem původem z Ukrajiny.
Čau, já jsem Vova a jsem původem z Ruska. A i přes to všechno, co se právě teď děje... Jsme kamarádi. Hezký, kámo, válka u konce. Válka skončila. Jako jo, tohle to je jako náhodou ještě dobrá message, jo. Prostě to, že je to Rus, sám nechce válku. Jo, jako dobrá message, no. Tak to je moc lidí toto, ruským invazním vojákům došla nafta v jejich tanku a nenapadlo nic lepšího, než si dojít na nejbližší ukrajinskou policejní stanici a tam požádat o pomoc. Jakmile tohle vstřebali ukrajinský policajti, tak je zatkli. Wow, oni jsou tak blbí, Oni neví, do čeho jdou, to je ono. Oni neví, do čeho jdou, oni totiž tam jdou s tím, že u nich je to prezentovaný jako prostě osvobození, že osvobodí Ukrajinu od kámo, já nevím čeho všeho, jo. Prostě tam melou sračky, jo. A oni právě očekávají, že tam přijedou a budou je normálně vítat a bude s nima normálně zacházeno, ale oni to neví. A když už, tak se to dozvídají až na poslední chvíli. Ty informace, co my tady máme, tam vůbec nejsou, neexistují. A když už, tak ježišmarja, lidi se bojí o tom vůbec mluvit nebo něco sdílet, protože je jinak zatknou. Slyšeli jsme výbuchy v mnoha ukrajinských městech. Vyhlašujeme po celé zemi válečný stav. Já to nedokážu prostě. Ahoj všichni. Netočí se mi snadno tohle video. Prostě a jednoduše, Taras prostě po tomhle tom videu vybral nějaký ty nejlepší, dejme tomu charity nebo něco takovýho. Prostě poslal peníze na pomoc Ukrajině, jo? A poslal tam přes 200 tisíc a prej nějaký peníze jako furt posílá, za což tleskám. To je fakt cool, to je fakt, ale teď bez prdele, to je cool. A za to tady ho, za to tě tady cením. Ale... Co ten začátek? Já už jsem o tom tady vlastně mluvil jednou, prostě mě přijde do těchto těch témat dávat jako na sílu smutnou hudbu. Je takový jako až blbý, aspoň mě osobně to takhle přijde. Spíš jako mě to připadá, že by měl pod stolem stáňu. Tohle si mě fakt přijde jako moc. Jako dobrý tady, já ti tleskám za to, že jsi poslal 200 tisíc, ale podle mě to teďka tak strašně jako přehráváš tohleto. Pane bože. Hej, Putine, přestaň! Přestaň, prosím! Putine, hej, přestaň! Prosím, přestaň, přestaň, prosím! Skoncuj s tou válkou, prosím tě! Tak Putine. Teď stoprocentně vám říkám, že je mu to celý uprdele, možná ho to zajímalo prvních 5 minut, ale teďka to normálně milkuje a ty vole, normálně po tomhle tomu nevěřím. Hej, Putine, Bude fakt jako úplně mimo. Bude fakt úplně mimo a myslí si, že tímhle tím fakt jako to celý zastaví, vole. Putin sedí v Kremlu, projíždí TikTok, který ho absolutně nezajímá. Sere na nějaký TikTok, sere na nějaký YouTube stories, vole. On tam má svůj interultranet, vole. O ne, můj oblíbený YouTuber původem z Ukrajiny mi říká, že mám přestat. Prosím lidi! Dobře, samozřejmě se tímhle tím nesnaží oslovit Putina, i když nějakým způsobem tam jakože oslovuje Putina, ale snaží se s tím jako spíš oslovit ty jeho diváky prostě jednoduše, jo? S tím, že prostě Putine dost, přestaň. A oni si řeknou, to je pravda, měl bys s tím přestat. Ale proč to dělá takhle? Proč to dělá takhle? Já už to tady ukončím. Já jsem se k tomu vyjádřil asi snad jako tak, jak jsem já chtěl. Přijde mi tady ho vyjádřování ohledně téhle situace, tak se vyjádřuje strašně. O téhle situaci nedokáže prostě říct kloudnou větu, nedokáže říct něco, co by dávalo úplný smysl, prostě jenom random vykřikuje nějaký slova, který prostě ho napadnou a snaží se, alespoň z mýho pohledu, to tak prostě vypadá, vymilkovat to téma. Jako sorry, ale vydat video Putine dost, přestaň! To je jako sorry, fakt já, říká se mi to hrozně blbě, vím, že možná zním jako kreten, že fakt zním jako prostě debil, který nedokáže vůbec se vcítit do těch lidí, vole, že nemám empatii. Ale takhle to na mě prostě působí. Jestliže první, co vidíš na internetu, je tvůj oblíbený tvůrce, jak říká, jo, Putin, ať chcípne, mě být zamříš, a ty vlastně ani nevíš pořádně, kde je Putin, no. Ježišmarja. Co si myslíš, že se stane? Reálně si myslíš, že Putin si řekne, ty vole, to ne. Budu mít další sankce na krku, Taras mi nepošle, enjoy the movement, tepláky, nebudu mít tracksuit, blbý, dětinský,
nepřipravený prostě a to, ten poslední YouTube stories mě akorát jako přimělo k tomu si myslet, že už to dělá pro content, že to dělá prostě jenom pro milkování, že to jenom milkuje, že to chce vysosat úplně všechno, co jen to jde. A jako bylo by mi to víceméně jedno u nějakého jiného člověka, nebo ne jedno, ale nevadilo by mi to tolik. Ale ten týpek je reálně Ukrajinec. To je jako kdyby teďka Vita začal vydávat takovýhle videa. Ježišmarja, fakt, to je fakt moc. No nic, už tyhle z ty hovna nebudu dál promazávat, akorát mě to nasralo, tohle z toho chování. Takže se mějte hezky, užívejte a hlavně se opatrujte, jo. Takže jo, mějte se hezky a čau, ahoj, papá. Jsme blízko. Můj bože. O můj bože, je to tady. O, já to objevil, je to tady, bože. O můj bože. Je to on. Oh, našel jsem ho. Úplně novej merch na stay12.cz, brácho. Nabíhej.